Argentína. Je to hladce oholený muž. Je to muž v aktivních letech, dávno přes 30, skoro 40. Má krátké vlasy, na bocích srovnané strojkem, oholenou ostrou bradu a výrazné lícní kosti vystupující z jeho hrubě řezané tváře. Je to fešák. Je to archetyp lovce. Každý víkend vítá jinou partnerku na spaní a k snídani si dává ovesnou kaši. Koukáš do jeho temných očí a koukáš do zrcadla. Usměješ se a opláchneš si poslední zbytky krému na holení. Usměješ se na něj a usměješ se sám na sebe. Každé ráno koukáš do toho samého zrcadla a každé ráno si říkáš to samé. Seš jedinej bůh svýho života. Na dřevěný kartáček z vlákny z bambusu si naneseš černou zubní pastu s uhlím. S uhlím. Tisíce let lidského pokroku a doteď jsme nevymysleli účinnější látku než uhlí, co se tady už celé věky válí někde pod zemí. Kde je nějaká uměle vytvořená, namíchaná sloučenina, chemikálie přesně s těmi vlastnostmi, které potřebujeme. Bez vedlejších účinků, bez kompromisů. Heřmánkový čaj, kopřivová mast, borůvky v oleji, nenarození koloušci v másle a stopy oříšků ve vodě po holení. V silikonovém světě chemických společností a čističek. Proč je pořád zapotřebí těžit a sbírat a lovit a kácet? Ubohé. Prošťouráš si uši tyčinkou do uší. Doktor ti to nedoporučuje, prý to není moc zdravé. Tak proč potom vůbec existují tyčinky do uší? Solárium taky není zdravé. Laser na kůži taky není zdravý, tak proč se prodávají depilátory a vušéry do solárek? Vytáhneš strojek na vytrhávání chloupků z nosu. Zabere to chvilku. Trošku to zabolí, ale tvůj sex appeal zaznamenal nárůst o skutečných 29,46%. A to hned na samotném začátku tvého denního kvartálu. Good deal. Oblečeš si vzorovanou košili ze 100% bavlny a modrý oblek ze 100% vlny. Představuješ si pole bavlny. Nemáš tušení, jak dneska něco takového vypadá. Znáš je jenom z amerických historických filmů o otrocích, což nejsou zrovna politicky korektní představy. A už vůbec nemáš ponětí, jak vypadá takové pole vlny. Na čem roste vlna? Jsou to stromy, keře, nebo to roste prostě ze země? Čert to vem. Obuješ si střevíce z pravé kůže. Lidské kůže. Aspoň tak se cítíš. Cítíš, že si klienty dáváš k večeři nad ohněm a ráno si z nich šiješ kabely a mokasíny. Teď je čas ale nastoupit do tramvaje. Auto máš v servisu po tom nepříjemném incidentu, kdy si srazil zatoulaného psa. Ten prevíc se ti nejdříve vetřel do karoserie, ucpal v ní každou skulinku částmi svého těla a potom se tím, co z něj zbylo, omotal kolem kola, až už se s tou plečkou nedalo jezdit. Nejsi nemilosrdný. Jako dítě si měl taky psa. Máš rád psy. Ale tenhle jednoduše neměl na světě co dělat. Kdyby to někdo pochopil včas, nemuseli se tvé brzdové destičky čistit od jeho vnitřností a škvíry mezi světly od jeho krve a chlupů. Kdyby s ním někdo něco udělal, dokud to šlo, někdo, kdo je k tomu určený a něco, co by pomohlo. Jenomže na to všichni kašlou. Ne, všichni viní jenom tebe. Kdo ví, klidně mohl mít vzteklinu. Třeba seš ve skutečnosti hrdina. Možná, že si zachránil život nějakému malému děcku, jeho ufňukaný ksicht nebo špinavou smradlavou nohu. V tramvaji je jako vždycky horko a strašně to tam páchne.
Lidi se na sebe lepí jako vlhčené ubrousky, ale ani to ti neskazí náladu. Ne. Prohlížíš si jednu pěknou slečnu v šortkách a říkáš si, jak by bylo fajn, kdyby ses mohl lepit na ní. Ještě pár zastávek a možná se k ní protlačíš. Nenápadně se o ní opřeš. Můžete si poodstoupit, hlasitě se na tebe osočí kráva blbá. Pardon, já jsem nechtěl, je mi to líto. Zvedneš ruce, nasadíš nevinnou tvář a tlačíš se zase zpátky. Všichni se po tobě koukají, ale tobě to nevadí. Když se jim ten pohled líbí, jen ať se kochají. Stejně o nic nešlo, no ne? Takových bys mohl mít. Za rohem ulice se objeví budova s tvou kanceláří. To je znamení, že máš vystoupit. Zvukový signál, dveře se otevírají. Hledíš přes okno a čekáš do posledního momentu, než se dveře začnou zase zavírat. Strčíš mezi ně kabelu a s hlasitým pípáním je opět otevřeš. Máš rád ten pocit, když se kvůli tobě všecko zastaví. Naschledanou, slečinko. Vaše škoda, pomyslíš si, ale nejsi si jistý, jestli jenom v duchu nebo nahlas. A tak se v mžiku otočíš a necháš tramvají. Ze zastávky už to sice není daleko, jenomže z druhého vozu vystoupil tvůj kolega. Chtěl ses mu vyhnout, schválně si to natahoval. Zmerčí tě, jak hladová hyena zdechlou gazelu a okamžitě se na tebe vrhne s vyceněnou mordou. Dobré ráno, jak se máš? Osloví tě. Dobré, skvěle. Je krásný den. Opravdu? A ne snad? Ukážeš kolem sebe. Svítí slunce a nebe je bez mráčku. Ani jsem si nevšiml. A už je to tady. Ale co pak? Špatně jsme se vyspali? Zkusíš. Špatně se mi spí, špatně se mi vstává. To už celé věky. Tak si kup prášky na spaní, no ne? Prášky? Nikdy. Víš, k čemu jsou akorát dobré? Leda k tomu, aby z nás vyloudili další peníze. Kdo? Zaskočil jsi ho. Kdo z nás chce vyloudit další peníze? Pomalu artikuluješ. Farmaceutické společnosti, samozřejmě. Aha, no jo, samozřejmě. Všechno jsou to stejná pakáž. Ale nejhorší jsou doktoři, víš? Firmy jsou pořád jenom firmy, ty si chtějí a mají právo vydělat, ale doktoři, těm lidé věří, ti složili přísahu, jenomže místo toho jsou s nimi spolčení. Naše zdraví je jim ukradené. Jediné, co je zajímá, jsou prachy. Dostávají nehorázné sumy za to, že lidem předepisují něco, co nepotřebujou, anebo co ani vlastně nefunguje. Rozumíš? Všecko jsou to placeba. A nebo ještě hůř, jsou to jedy. Rozumím. Doktoři jsou k ničemu. Oni nechcou lidi vyléčit. To se jim nehodí. Oni potřebují lidi léčit. Pořád dokola, bez konce. Za co by jinak dostávali prachy? Podívej se. Kdysi žádní doktoři nebyli a lidi taky žili. Žádní urologové, žádní dermatologové, lidem stačily bylinky. Všechno, co potřebovali, si našli v přírodě. To nebylo ani kolo. Co prosím? Že kdysi nebylo ani kolo a lidé žili. Rozdíl je spíš v tom, jak kvalitně. Chvíli na tebe zmateně kouká. To je fuk, utneš jeho váhání. To je. Každopádně já říkám, že doktorům není radno věřit. Vrací se k tomu svému, zatímco ty chceš tuhle stupidní konverzaci především co nejrychleji opustit. Nedávno jsem dokonce četl o jednom léku, ve kterém, když ho prozkoumali pod mikroskopem, našli malé parazity. Rozumíš? Já bych tomu i věřil. Já bych se nedivil. Ty svině nás schválně infikujou jenom proto, abychom do nich mohli vrážet ještě více peněz. Odkud se tu vzaly všechny ty civilizační choroby, které tu předtím nebyly? A všechno teprve až potom, co se začalo očkovat. Náhoda? Nemyslím si.
Já bych teda řekl, že některé ty choroby tu možná i byly, jenom že se jich lidi nedožili. A nebo se o nich prostě jenom nevědělo. Pokrčíš rameny. Ty jsi mi ale nějaký chytrý. Chceš mi říct, že ve středověku umírali na rakoviny nebo na roztroušenou sklerózu? Tomu já nevěřím. Slyšel jsi někdy v hodinách dějepisů, že tady ten král umřel na ADHD? Ne. Podle mě si to vymysleli tyhle nenasytné firmy jenom proto, aby měli co léčit a za co z nás ždímat prachy. Všechno je možné. Fakt, ale fakt se ti s ním nechce hádat. To si piš, obzvláště v dnešní době. Dneska lidi neznají zábrany, každý by chtěl jenom druhého okrást. Jasně, ne jak ve středověku. Co prosím? Znovu se nechytá. Tady se rozloučím, musím ještě do prvního patra něco si vyřídit. Utneš to před výtahem. Jasně, jasně. No, ještě se uvidíme později. No, tak hezký den. Hezký den, odvětíš a zmizíš na schodišti. Rozepneš si knoflík od košile a na chvíli si vydechneš. Co po tobě ten debil zase chtěl? Co po tobě pořád chce? Protože on pořád něco chce. Nedá si nikdy pokoj. Každý den si tě zamíří a najde jak dálkově naváděné torpédo a s přesností na milimetry to do tebe napálí s další divokou teorií. Dneska lidi neznají zábrany, každý by chtěl druhého jenom okrást. Co tím jako myslel? Idiot, co spekuluje na burze, ti bude vyprávět o šlechetnosti předešlých historických epoch. Jo, takhle v dobách kolonialismu. No, to se muselo žít. Fér a v bezpečí. A co teprve za dob inkvizice? Tam si přece lidi jenom pomáhali. Otřepeš ze sebe jeho blitky, co považuje za názory, a vydáš se po schodech nahoru. Kancelář máš až ve 4. patře a v prvním ve skutečnosti nic nepotřebuješ, jenomže tahle zbytečná procházka je pořád lepší než jízda výtahem s vydlabaným idiotem. Dobrý den, pane vedoucí, zdraví tě u dveří tvoje sekretářka. Stará, dobrá, spolehlivá a ze všeho nejvíc diskrétní. Dobrý den, máme dnes ale krásné počasí, viďte. Usměješ se na ní, nečekáš na odpověď a zmizíš ve své kanceláři. Budete si přát kávu? Křičí za tebou a ty na ní zvedneš OK palec dřív, než se mezi vámi zabouchnou dveře. Dobře si prohlédneš svůj starý známý kancel. Je rozlehlý, je zalitý sluncem a je v něm spousta cetek a zbytečných lapačů prachu. Ten tě ale netrápí. Trápí paní od uklízení, manažerku pořádku a čistoty, co se tady pořád každý měsíc mění. Střídají se stejně, jako se střídají jejich jazyky. Jak těžké musí být najít dobrou uklízečku? Asi dost, když jim za týden platí tvoji hodinovou sazbu. Jednou tady byla taková pěkná, mladá. Bral jsi kvůli ní a jejímu hladce oholenému rozkroku každý den přes čas. Ta nejspíš i díky tvým štědrým příspěvkům vydržela nejdéle. Možná až moc dlouho. Dokud tě nezačala nudit a dokud se neudělalo trapně. Nic, co by nespravil jeden telefon manažerce těchhle manažerek, která je následně vyměnila za další. Ne, mladé, hezké masíčko je potřeba si hledat a lovit na místech, kde se nezdržuješ pravidelně, z toho ses už poučil. To je prostě zákon džungle. A co se práce týče, jedině staré, ošklivé, dobré, spolehlivé, ale především diskrétní. Jedna taková stará rašple ti přinese šálek s kávou, usměje se na tebe jako tvoje máma. Nejspíš si tak trochu připadá. Klidně by jí i mohla být. Taky na ní koukáš skrze svoje podrážky. Sundáš nohy ze stolu a mile poděkuješ. Zeptáš se na rodinu, zeptáš se, jestli nepotřebuje s něčím pomoct. Je na tebe milá a jenom se usmívá, všechno je v pořádku a s ničím pomoc nepotřebuje.
ani s těmi kolosálními dluhy, kvůli kterým po večerech volá lidem a snaží se prodat mýdla a jinou kosmetiku. Ty dluhy, do kterých ji přivedl její bývalý gambler, teda manžel, a s kterými jí nepomáhá ani její nezaměstnaný syn. O rok starší než si ty. Sedí doma na prdeli a hraje nějakou počítačovou hru nejspíš. Ne, ona s ničím pomoc nepotřebuje a i kdyby, rozhodně tě nikdy o pomoc nepožádá. Víš to? Protože máš svoje kontakty. Znáš chlápka, co jí dělá exekuce, a znáš chlápka, co zná jiného chlápka, který jí prodává ty hnusný mýdla, co jsou úplně na nic. Ale ona to neví. Neví a nikdy se to nedozví, protože ti o tom sama nikdy nepoví, kdyby se jí 100krát ptal. A to se ti na ní líbí, že tě zbytečně neobtěžuje svými hloupými problémy. Proto si ji držíš. Proto a pro její zoufalství. Jenom zoufalství totiž dovede být skutečně diskrétní. Otevřeš si laptop, chceš si pustit včerejší zápas, nějak si u něj usnul. Projíždíš internetem a všude na tebe vyskakují otravné reklamy. Koření moderního života. Zapomněl jsi, kdy si sebou přestal nosit hotovost. Existují ještě vůbec peníze? Kdy jsi naposledy nějaké viděl? Když nepočítáš cifry a grafy, které si prohlížíš každý den. Procenta, podíly, měny. Ne. Skutečnou bankovku. Papírovou. A nebo minci. Z čeho se vlastně vyrábějí mince? Tak dlouho si žádnou nedržel v ruce, že už si ji ani nedokážeš vybavit. Snad ze železa? A potom je různě přebarvují? Kolik mají barev? Kolik tisíců tun je na světě peněz a proč se s tím smetím všude tahat? Ano, smetím, protože k čemu jinému to může sloužit, než k vyhození. Polívku bankovkou nesníš. Botu si mincí nezavážeš. Obojí si ale za to můžeš koupit, to jo, stejně jako ciframa. A nebo reklamou. Nejmodernější platidlo. Co by se stalo, kdyby skutečný svět přestal jednou existovat? Přesunul by se do toho digitálního a platilo by se daty. Na čem jiném by potom záleželo než na reklamách? Reklama na nový sektor, nový klástr, modrý s červenými liliemi a žlutou. Bude tě stát kvadrilion dat. Reklamy ovšem rozhodují a všechno řídí. Znají nás lépe než vlastní matka a než my sami. Radí nám, našeptávají a manipulují námi. Definují nás. Bliká na tebe reklama o úklidových službách, jako by ti četli myšlenky. Další reklama se záznamy hokejových zápasů. Další reklama na prášky na spaní. Reklama na kávu. Oni vidí, slyší a ví všechno. Vlastní tě. Vlastní tvoje data a tvoje data si ty. Ale tobě je to upřímně a naprosto fuk. Předplatíš si nový sportovní kanál, objednáš si kávu z Argentíny, dokoupíš si prášky na spaní a objednáš si paní nebo pána, osobu neurčitého pohlaví, co ti v neděli uklidí byt. Křehký koloběh života, hospodářský ekosystém, který musí běžet dál a ty ho musíš nakrmit a podojit. I za cenu vlastní identity. Sedíš dlouhé celé dopoledne ve své kanceláři a nemáš pořádně do čeho píchnout. Všichni tvoji poddaní dělají, co mají a všechna čísla rostou směrem, kterým je potřeba. Neustále vzhůru. Víš a víš a víš. Ani nebe není limit. Miluješ své algoritmy, jsou pro tebe vzácnější než lidi. Lidé vnášejí do života jenom problémy a chaos. Tvoje modely naopak klid a pokoj. Díky nim už nemusíš ani pracovat. Mohl si klidně zůstat doma, jenomže to by byla nuda. Tady v kanceláři si aspoň nepřipadáš jako v kleci.
Usrkuješ kávu s aloe vera a obědváš rýži s mangem, avokádem, zeleninou a čerstvým lososem. Doslova cítíš, jak ti všechny ty vitamíny a zdravé oleje protékají žilami a zavlažují tvé tělo i pokožku jako propracovaný zemědělský systém. Máš obědovou pauzu? Do kanceláře se vetře otrapa z rána. Mám, odvětíš s plnou pusou. Super! Bez vyzvání se posadí naproti a rozbalí si svůj oběd. Co to máš? S odporem si prohlíží tvou pestrou stravu a sám si otevře polystyrenovou bílou krabičku, ve které se topí vepřová krkovice v rozvařeném sádle a k ní pár hranolků. Jak to můžeš jíst? Ptá se tě. Já? Mně to chutná. Ale co ty? Ukážeš s podivem na jeho oběd. Super! Pořádné maso. Lepší než ty tvoje zrnka rýže. Rozhodně je to zdravější. Co tě nemá? Maso je podstatně zdravější a výživnější než ty tvoje kytky nebo kořínky nebo co to tam máš. Člověk je jednou masožravec a proto je pro něj maso to nejlepší. Všežravec. Co? To si pleteš. Masožravec. To je nám nejpřirozenější strava. Hranolky? Ty jsi dneska nějaký protivný, ne? Co jsem ti udělal, že se do mě celý den takhle navážíš? Pořád na všechny útočíš. Vždyť se do tebe nenavážím. Ale podívej se, v čem to máš? Ani jsem nevěděl, že ještě někde dávají obědy v polystyrenu. Nezateplovaly se tím domy? Kolega se do sebe snaží nasoukat tučné sousto masa, které si ukrojil a mezitím mávne rukou. Tohle jsou taky výmysly, víš? Tohle zdravé stravování, zdravé balení. Vždyť ty máš tu misku z papíru, nebo ne? Kolik stromů se muselo pokácet kvůli té tvojí misce a kolikrát z toho ještě uděláš novou misku? Ha? Papír recykluješ leda jednou, maximálně dvakrát. To já mám misku z plastu, tu když správně umyjou, tak ji můžou použít třeba ještě 1000krát, dokud ji nezničí. Pak ji rozemelou a zrecyklujou. Třeba 100krát nebo 1000krát. Tak kdo tady chrání zemi? Nebudu se s tebou hádat, povzdechneš si. Docela ti zkazil chuť celého oběda. Nehádej, protože pravdu mám já. Stejně jako s tím masem. Hele, ale ten plast asi není úplně v souladu s tou tvou teorií, jak se nám dobře žilo i bez výmyslů moderní doby. Musíš uznat, že papír je přirozenější a byl tu dřív, čili nejspíš je i zdravější. Já neříkám, že všechno, co lidi vymysleli, je podfuk. Jenom drtivá většina. Takže to aplikuješ jenom na to, co se ti hodí. Kolega zvedne hlavu a zle se na tebe podívá. A co jako? Máš se z něho posrat nebo co? Chce se ti smát. Vyplivne rozkousané sousto zpátky do krabice a zabouchnej. Už tě mám vážně dost. S tebou se nedá bavit. Vždycky musíš všechno vědět nejlíp a všecky jenom kritizovat. Proto tě nikdo nemá rád. Proto tu obědváš sám. Vstane a vyletí pryč z kanceláře. Omyl. Obědváš sám, protože nejraději obědváš sám. Proto. Vést konverzace, kterým nejenže nerozumíš, ale nerozumí jim dokonce ani ti, kteří je sami začínají, je hrozná otrava. Bohužel takových je i drtivá většina. Proto snídáš sám, obědváš sám a večeříš ve společnosti šlapky, když už jsme u toho. Je příjemné úterní odpoledne a ty v práci stejně nemáš co dělat. Vydáš se do města a nejspíš skončíš v baru. Sako ze 100% vlny si nechal v kanceláři. Stejně je vedro. Neskutečné vedro. Jako každý den. Slunce žhne a není se před ním kam schovat. Proč se ve městě nestavějí obrovské klimatizátory?
Mohutná mechanická hovada, co by vála příjemný vlahý vánek lidem do vlasů a do tváří. Je to snad schválně? Schválně se nás snaží upéct, znervóznit a nasrat? Chtějí, abychom se schovali někam dovnitř a tam utráceli cifry a koukali na reklamy. Ne, teď si na to kápl. Chtějí, abys uvěřil. Klimatická krize. Nemáme planetu B. Přestaňte ničit naši zemi, vykřikují mladí, ale i staří lidé pochodující z billboardy středem ulice. Ty stojíš na chodníku, spocený jako prase, košili rozepnutou, ústa otevřená, abys nabral dech, a koukáš na ně pitomým pohledem až příliš dlouho střízlivého alkoholika. Každý něco křičí a každý něco drží v ruce. Všichni mají stejný nebo alespoň podobný názor, někteří jdou v klidu a někteří vypadají pořádně nasraní, jako třeba týpek, co k tobě přiběhne a vychrstne na tebe plechovku s červenou barvou. Nestihneš ani mrknout. Nezabíjejte naši zemi! Vrazi! Vrazi! Jde vám jenom o zisky. Ale k čemu vám budou peníze, až budou všichni mrtví? Zuřivě na tebe křičí. Asi si tě s někým spletl. Košili máš celou zničenou, z překvapené tváře ti kapou zbytky barvy a tak se snažíš zachránit alespoň kalhoty. Rychle se vysvlečeš do tílka a košili hodíš na zem. Vidíte ho? Hází odpadky na zem. Je to sobec, křičí dál smyslů zbavený mladík. Dal bys mu pořádnou ránu pěstí, kdyby měl stejnou barvu kůže jako ty. Takhle si netroufneš. Ne, ani náhodou. Ne v tom davu. Ještě řeknou, že jsi mu ji ubalil za to, že je černej. A třeba jo. Co ty víš? Třeba kdyby na tebe tu srajdu vychrstl usměvavý modrooký blondýn, poplácal bys ho po ramenou za dobře odvedenou práci a ještě mu poděkoval. Seš jenom zasranej boomer a netušíš, jaký vliv na tebe měla zvrácená popkultura tvýho věku. Do sebe nevidíš a za Martina Luthera Kinga se zrovna nepovažuješ, takže jo, klidně můžeš být rasistický prase. Každopádně to ale veřejně potvrzovat nehodláš. Otřeš si poslední zbytky barvy z tváře, zvedneš košili a i s kapesníkem ji vyhodíš do koše. Vyzývavě koukneš na mladíka, nemá ti co říct a tak si jdete oba po svých. Já jsem to viděl, přistoupí k tobě starší pán s foťákem. A co? Odbudeš ho. Viděl jsem, jak vás napadl. A měl pravdu. Lidé jako vy zabíjejí zemi. Pardon. Jenomže pardon nestačí. Je potřeba s tím něco dělat. To asi jo. Co s tím hodláte udělat? To už tě ale dopálí. Zastavíš se a vlezeš mu až do obličeje. A co bych s tím měl jako kurva dělat? Kdo si vůbec myslíte, že jsem? A kdo jste vy, že mi chcete říkat, co bych měl dělat a co bych dělat neměl? Od toho tu jste? Někdo vás tady pasoval na krále bezbožných hlupáků? Řekněte mi, vaše veličenstvo. Tak mi to řekněte. Bude to? Kvůli lidem, jako jste vy, nemají naše děti šanci. Nemám děti. A cizí děcka jsou mi ukradený. Muž ti plivne pod nohy. Jeho smůlou je, že má úplně stejnou barvu pleti jako ty. Navíc si tě předtím nejspíš spletl s nějakým kliděsem. Praštíš ho tak silně, až ti popraská kůže na kloubech. Trošku se zapotácí, někde hledá ztracené vědomí v dimenzi, do které si ho vyslal, ale k zemi se neskácí. Za tomu patří respekt. Dáš mu ještě jednu, aby ho nebolely nohy a konečně se položil a trošku si od toho štěkání a křiku odpočinul. Máš toho tak akorát pokrk, venku je toho vidět dost a nejlepší bude ztratit se z dohledu davu. K čemuž ti nejlépe poslouží bar, jakýkoliv. Modrý, fialový, noční, mléčný nebo arašídový, hlavně když v něm bude alkohol. Zapadneš do toho fialového, protože má otevřeno, protože je nejblíže a protože na alkohol v mléku nevěříš. Čas vypařit se z globálního dění a rozházet nějaký cifry.
Vzal si s sebou svou zlatou kartu a hodláš utrácet, jako by to byl tvůj poslední den. Jakoby. Trefil z jackpot. Bar je plný chlastu a ještě v něm tančí polonahá děvčata. Divíš se, že už je otevřený, ale v těchto těžkých dobách vysoké inflace jedou nejspíš i ve strip barech non-stop. Posadíš se k baru, objednáš si whisky s vysokohorskou přirážkou a dvojnásobnou daní a rozhlížíš se okolo. Celkem pusto. Jenom pár zoufalců u jednoho stolu, kteří popíjejí a pokřikují na holku, co zběsile kroutí zadkem nad jejich hlavami. Tady by se hodilo pár aktivistů. Obrázek jak z časopisu Ženská síla. Najděte ty holce důstojnou práci. Najděte ji všem holkám na světě. Já vás prosím, já vás žadoním. Vzpomeneš si na svoji sekretářku, ale ten děsivý výjev raději rychle spláchneš panákem a pohledem na holou prdel na parketu. Cifry se musí sbírat, vyměňovat, rozdávat, cifry musí kolovat. Ještě jednou whisky. Kopneš ji do sebe stejně rychle jako tu první. To na tlak, jako prevenci proti infarktu. Na vychutnávání teprve přijde čas. Nejdřív musíš myslet na svoje zdraví. Doktor říkal, že máš příliš nízký tlak a tobě nezvedne tlak nic tak dobře jako alkohol. Ačkoliv on ti radil pít spoustu vody, abys nebyl dehydratovaný. Ty vodu nepiješ, denně 4 velké kávy a litr dobrého alkoholu. Co bys neudělal pro svoje zdraví? Čau, brouku, omotá se kolem tebe kudrnatá prsatá divoženka. Dobrý den, slušně odpovíš a objednáš si další sklenku. Co piješ? Třeba to, co ty. Tak třeba 2krát. Přišel ses pobavit? Blbější otázku ti položit nemohla. Kdo jim píše scénáře? Ne, přišel jsem si sem pohovořit o přínosu Bible. Kolik ti je? Zeptáš se. A kolik bys mi typoval? 20? Skoro. Takže minimálně 30. Šíleně se rozesměje a laškovně tě chytí za ruku. Sleduješ její dlaň a její silikonové nehty a sleduješ, jak na tebe koulí očima. No ne, dokonce si olizuje rty. Paráda. Co přijde potom? Přehodí si vlasy a strčí si ten svůj prst do pusy. Chce se ti smát. Vypadá jak figurína z trapného návodu na svádění. Gesta, pohyby. 100 způsobů, jak být sexy. Možná je to proto, že ti krev ještě nedotekla tam, kam má. Možná to spraví 4. sklenička whisky. Možná máš prostě těžký den, týden, měsíc, život. Ale nic vzrušujícího na ní zatím neshledáváš. Ačkoliv je krásná. Ačkoliv se kolem tebe kroutí a svůdně na tebe mrká. Dodržuje všechny poučky a rady, kterými ji tady dozajista vyškolili. Dokonce bys řekl, že na to má přirozený talent. Jenomže sexu a nahých žen je kolem tebe tolik, že už si vůči tomu tak nějak imunní. Asi jako všichni ti internetoví zvrhlíci, pseudopedofilové a voajeři, co tu obyčejnou krásu potřebujou trochu opepřit, trochu poblít, posrat a vykuchat. Škoda, protože tebe už ani tohle nebere. Sedíte na baru, hážeš do sebe jednu whisky za druhou, mluvíte o ničem a ty čekáš, kdy se něco změní. A co takhle taneček? Vstane a nenápadně tě vytáhne ze židle. Proč ne? Barmane, ještě 2, aby mi u toho nevyschlo, a 1 tady pro dámu, abychom ji trochu navlhčili. Barman před tebe postaví 3 skleničky whisky. Ty je sebereš a poslušně následuješ svou pokušitelku. Alkohol v tobě začíná konečně působit. Hřeje tě v žaludku a hřeje ti játra. Doslova je rozpaluje do běla.
Hudba v baru se ti zdá nějaká hlasitější a světla rozmazanější. Její zadek je taky čím dál tím hezčí. To znamená, že za chvíli se krev nahrne i tam, kam by si spřál. Poslední, co zahlédneš, než zmizíte v soukromém salonku, je, jak do baru vchází tvůj kolega z práce. To není možné. On na tebe má snad radar. Rychle zapadneš za závěs dřív, než si tě všimne. Posaď se, zašeptá striptérka. Uloží tě na pohovku, zatáhne závěs a zhasne přebytečná světla. Zůstane jenom jedno, fialové. Zalévá její kroutící se tělo a barví její hladce oholenou kůži. Prohrábne si své dlouhé kudrnaté vlasy a sundá si svršek. Krev konečně doputovala tam, kam si chtěl. Ona mezitím tančí kolem tebe, tančí nad tebou, imituje různé pozice a simuluje známé druhy sexu. Docílil si perfektní harmonie. Whisky v hlavě a krev v klíně. Tak, jak to má být. Tak, jak to máš rád. Tak, jak by to určitě chtěl i tvůj doktor. Na tlak si momentálně stěžovat nemůžeš. Stejně jako na holku, která si tě vybrala. Je ohebná a je krásná. Zprvu komický nádech jejich stereotypních gest zcela vymizel a ty bys jí teď nejraději ojel ze všech stran. Krouží kolem tebe, má překrásné břicho i kulatý zadeček, nakloní se k tobě a zašeptá. Chtěl by si sáhnout? Chtěl by si spíchnout. Možná proto, že se jí líbíš, možná proto, že nesmrdíš jako pes, možná proto, že touží po té ohromné bouli, co máš v rozkroku, možná na tobě vidí, že si může hezky přivydělat a možná je to běžná praxe. Je ti to srdečně jedno. Ty si vystačíš s tím, že se do tebe bezhlavě zamilovala, seš alfa samec a peníze k tomu holt patří. Vytáhneš z kapsy svoji zlatou kartu, ona ji položí na stůl a začne ti sundávat kalhoty. Jen tak dál. Chytne tvou ruku a přiloží si ji na prso. Líbí se ti to? Chtěl bych vědět tvoje jméno. Nemáš tušení, odkud to z tebe vylezlo. Nestihneš ani mrknout, když do salonku vejde 100kilový frajer s pleškou a vytetovaným úsměvem na tvářích. Končíš, brácho! Striptérka ustoupí a on tě vypne jedinou tečkou. V tom milostném bezvědomí si představuješ, jak se s ní vášnivě miluješ. Milujete se celou noc a šeptáte si hezká slova. Slova o lásce, o rodině. A druhý den se vezmete, je to malý obřad, nikoho jste nepozvali. Jste příliš sobečtí, než abyste se o svůj krásný moment s někým dalším dělili. Koukáš do jejich překrásných očí a ona tě hladí po vlasech. Položíš jí hlavu do klína a znovu se vášnivě milujete. Milujete se dlouhé dny a noci, až jí naroste břicho. Je ještě krásnější, než byla předtím. Je jako anděl. Držíš ji za ruku a ona tlačí. Tlačí na svět nový život. Překrásný malý životek. Má tak drobné ručičky a nožičky. Nemá žádné vlasy ani zuby, ale i tak je tvůj. Je v něm to nejhezčí z tebe a je v něm to nejhezčí z ní. Vezete ho v kočárku a on spí. Nic roztomilejšího si v životě neviděl. Už znovu po ní toužíš a znovu s ní uléháš. Stárne,
Její postava hrubne a krčí se, její pokožka se scvrkává a pokrývá skvrnkami. Vlasy jí padají a šednou. A přesto se s ní miluješ od rána do večera. Přesto se do ní choulíš s příjemným pocitem v srdci. Ona tě hladí po vlasech a šeptá příjemná slova. V rukou držíš fotku svého malého syna. Směje se na tebe. Směje se úplně stejně, jako se směje tvůj kolega. Uvědomíš si, že na tom malém tělíčku je jeho hlava. Promluví na tebe. Jsi v pohodě? Probereš se na ulici. Nad tebou se klimbá kolega, snaží se tě probudit. Jsi v pohodě? Opakuje. Kolem už panuje večer. Ty ležíš na chodníku jenom v trenýrkách a tílku, bez své zlaté karty a bez důstojnosti. Je ti to fuk. Nic z toho už nepotřebuješ. Nevypadáš dobře. Kolega je očividně opělejší než ty, sotva stojí. Ale cítím se skvěle, odvětíš. Fakt? No jo, to bys musel vidět odsud, víš? Z téhle perspektivy. Pokrčí rameny a posadí se vedle tebe. Ne, že by to byla pozvánka. Lituješ toho, co jsi řekl. Mně to tu teda moc skvělé nepřipadá. To jsi mu dal jazyk kolem. Smrdí to tu chcankama a je tu mokro. No to proto, že se tu asi někdo vychcal. Kurva! Snaží se vstát, ale pravda je, že na to nemá. To jsem si dal. Vzdává to. To je život. No, život ze zastavárny. Co? Kouká na tebe. Proč nikdy nemluvíš normálně? Jako ostatní. Jak jako normálně? No tak, já bych ti rozuměl. Nikdo ti nerozumí. To je možné. A já tě za to nesnáším. Nastane ticho. Něco mu šrotuje v hlavě. Nejspíš nějaká blbost, nějaká konspirační teorie. Nebo je mu jenom blbě a bojí se, že když něco řekne, tak se k tomu poblije. Ten pocit znáš. Jen ať mlčí. Stejně nemá nic, co by ti mohl říct, čím by tě obohatil. Opřeš se o stěnu za sebou. Bolí tě hlava, nejspíš od té rány a nejspíš proto, že si od oběda nic nejedl. Měl by ses ještě někde dobře nažrat. Uspořádat poslední hostinu, dokud máš čas. Jenomže si ztratil kartu. Ne, nestratil. Vzali ti ji. Zajímavé, kolik si naúčtují. PIN máš stejně v peněžence a peněženku v kalhotách, které ti taky vzali. Do prdele práce. Snad z toho něco bude mít i ta holka. Něco by si zasloužila. Zasrané peníze. Zasrané auto. Zasraný chlast. Užíváš si poslední den? Zeptá se tě kolega. Překvapeně se k němu ohlédneš. On o tom něco ví? Taky bych si ho snažil užít. O čem to mluvíš? Vyzvídáš. Já vím. Všechno vím. Vím,
Co je zítra? Artikuluje už o poznání střízlivěji. Odkud? Prostě vím. Stejně je to jedno. Necháváš to plavat. Bojíš se? Ne, zapíráš. Já bych se bál. Tomu věřím. Protože ty bys neměl doma v šuplíku falešný pas a letenku do Argentíny. Kouknete na sebe a oba se začnete smát. Ty jsi fakt svině. Nevěřícně kroutí hlavou. Proč falešný pas a proč letenku do Argentíny? Proč tohle všechno? Dobrá otázka. Proč jsi dneska šel do práce, když jsi nemusel pracovat? Proč jsi koupil kávu z Argentíny, když se tam chystáš letět? Proč jsi objednal nový sportovní kanál, když se na něj nebudeš koukat? Proč jsi zaplatil úkryt bytu na neděli, když už v něm nikdy nebudeš bydlet? Proč jsi nechal opít a okrást ve strip baru? Proč jsi ve skutečnosti jel tramvají a ne autem? Aby cifry kolovaly, abys nemyslel na to, co jsi udělal. To jsem byl já, víš, pronese tiše kolega. To já tě viděl a to já proti tobě svědčil. Nevěděl jsi to, ale vůbec se tomu nedivíš. Zasraný, naváděný torpédo. Neomylnej radar. Proto to vím, že jdeš zítra do lochu. I když si to v práci nikomu neřekl. I když se celý den tváříš jako by nic. Udělal jsi, co jsi musel. Mávneš nad tím rukou. Vždycky si věděl, že je to čurák. Tak čemu by ses teď chtěl divit? To není pravda. Udělal jsem to jenom proto, že tě kurva nenávidím, víš? Tak strašně moc. Ten pes, co si srazil, neměl 4 nohy. Vlastně jenom 2. 2 nohy, 2 ruce, 1 hlavu, 2 plíce, 1 srdce, 1 žaludek, 2 varlata a 1 šourek. Měl uniformu a měl radar. Proto pes. A ty jsi měl naspěch a 2 promile v krvi. Měl prý rodinu, ženu a dítě. Možná 2, nevíš, nezajímal ses. A ty jsi z něho udělal kaši z masa a kostí a možná aspoň částečného dárce orgánů. Nevíš, neptal ses. Každopádně to byl pes a psi občas kousají lidi, takže to s tím dítětem to klidně mohla být pravda. Ve zprávách je toho pořád plno o policejní brutalitě. Jenomže když srazíš psa, to si soudce nekoupíš. Ani vyšetřovatele, ani porotu. Prostě nic. Jsi takzvaně v hajzlu. Proto si musel peníze investovat někam jinam. Musel si skoupit jinou cestu ven. Ven ze svého světa. Ven do Argentíny. Ty mě nenávidíš? Ohlédneš se na kolegu. Oči má sotva otevřené. Protože si myslíš, že seš něco víc. A já ti chtěl ukázat, že to není pravda. Že seš úplně
obyčejná sračka, jako my všichni. Viděl jsem, jak si ho srazil. I jak si ujel. Poznal jsem tvoje auto a zavolal na tebe policii. Ze všech lidí z celého města tam byl jenom jeden člověk a ten člověk byl zrovna on. Tvoje osobní torpédo. Tvůj stín. Super. Nemáš k tomu víc co říct. Z nějakého důvodu tě nenasírá. Z nějakého důvodu ti připadá, že to tak vlastně asi mělo být. Že to ani nemohlo být jinak. Proto jsem za tebou dneska furt lezl, víš? Chtěl jsem tě vidět. Chtěl jsem vidět, jak trpíš. Tvůj strach nebo něco, výčitky, lítost, cokoliv. Jenomže ty jsi jednoduše zmrt. Na tobě nejde nic poznat. Ze všeho vyjdeš a všechno ti vychází. Kroutí nevěřícně hlavou a skoro u toho spí. Ten idiot tě nenahlásil proto, že by to byla správná věc, nebo proto, že by chtěl být poctivým, dobrým občanem. Ten člověk, který tam umřel, mu byl úplně stejně ukradený jako tobě. Šlo mu jenom o nějaký pocit, o cizí utrpení, o vlastní prospěch. A tehdy ti to dojde. Že ty jsi on a on je já. A já jsem on a on si ty. Nekonečná smyčka. A jsme tam všichni. Držíme se tam za ruce a zpíváme kumbája. Ale nakonec jsem rád, že utečeš, víš? Nakonec mi tě asi bylo líto. Poklepe tě po rameni a při té příležitosti si uvědomí, že by si takhle mohl pomoct zpátky na nohy. Fuje. Sotva vstane, prohlédne si svoje kalhoty od chcenek. Jenom, abys věděl, tak nejsi jediný, na koho to Tony uhrál. Tony? Nechápeš. No, ta šlapka, s kterou jsi šel do salonku, co tě kvůli ní zmlátili. Tony. Ten to dělá všem. Tony jako chlap? No jo, to jsi nevšiml? Takže ta šlapka, se kterou ses miloval, kterou jsi vzal a která ti porodila dítě ve tvém ideálním světě, je chlap? Ne, to jsi vážně nevšiml. Jakože s koulema a tak? S falešnýma kozama, ale jinak se vším všudy. Sakra, proneseš smutně. No nic, tak zítra. Zarazí se. Vlastně ne. Zítra ne. Tak a asi šťastnou cestu. Ani se neotočí a odkulhá pryč po chodníku. Koukáš na to jeho bezvládně se vlečící tělo a koukáš, jak ho s odporem míjejí kolem jdoucí. Na sobě mají kabelky, halenky, svetry, šaty, tenisky, čapky a klobouky. Kolem nich billboardy a vysoké budovy. Slyšíš, jak všichni s někým mluví, mezi sebou, do telefonu, do sluchátek, do displejů. A ve skutečnosti je ti z toho víc na nic, jak z Tonyho koulí. I ty vstaneš a vydáš se domů. Bez saka, bez košile, bez kalhot, bez karty, bez vůle a bez chuti. Dojdeš do svého bytu
a uděláš si něco dobrého k večeři. Třeba tuňáka z rýží, po čínsku. Vypiješ kávu, dáš si sprchu a smiješ ze sebe všechnu tu špínu celého dne. Smiješ ze sebe lidi a smiješ ze sebe všechny informace, cifry, reklamy, výčitky, Tonyho i krev. Položíš se do postele, celý bolavý a unavený, a než usneš, přemýšlíš o tom, jestli i v Argentíně jsou lidi. Globální oteplování, pošahaní kolegové, přejedí psy. Soustředíš se na vzdálenou planetu, třeba rudou a třeba pokrytou pískem. Nejsou tam lidi, ani ulice, ani internet. Svěží myšlenka. Není tam dokonce ani kyslík. Jsi tam jenom ty a dáváš tomu obrovskému ničemu nějaký smysl. Buduješ tam nový život. Sebe. Spokojeně stárneš, máš jeden kaktus v květináči a o ten se staráš. V malé kopuli. Nakreslíš na něj velká očka a je to tvůj kolega. Sedíte spolu na rudém šutru a společně mlčíte. Příjemná myšlenka. Očistná. A potom se začnou hýbat hvězdy a k tobě se začnou snášet tisíce, miliony, 8 miliard raket. Nic dalšího se ti nezdá, nebo si to aspoň ráno nepamatuješ. Vstaneš, zkontroluješ si své rány ze včerejška a vydáš se do koupelny. Odbudeš si svou obvyklou ranní hygienu, v zrcadle si prohlédneš zakrvácené oči, opuchlou tvář, oholíš rašící strniště a vyčistíš si uši. Jsi tak strašně unavený, tak strašně moc utahaný. Zabalíš si pár věcí. Oblečeš si čisté nové sako i kalhoty. Ze zvyku sáhneš po klíčích od auta, ale zase je hodíš zpátky do misky. Naposledy se za sebou ohlédneš po svém luxusním bytě. Loučíš se s ním, protože jedeš na dlouhou dovolenou. Nezůstane tady po tobě nic. Jenom v šuplíku jedna nevyužitá letenka do Argentíny a falešný pas.